slunce v zádech, v očích zář a startujem. 5, 4, 3, 2, 1, go! Jdeme. Tatínek v zeleném kočárku je lehce ve vedení, dotahován tatínek tatínkem v oranžových kalhotech. Vidíte reflexní prvky, vzorné reflexní prvky na kočárku. Pozor, tam se nám hnědý tatínek dotahuje. To nebude na cílovou kameru. Tak a zase dne žiry.